Martin Agar je manažerem projektu JKA Cohousing. Martine, dobrý den, co to je Cohousing? Dobrý den, Cohousing je komunitní bydlení, které vzniklo svýho času někde na severu od nás, o tom asi víc povídá můj kolega David Tichý. A my jsme, naše společnost s tím konceptem přišla zhruba před 4 lety. 4 roky jsme ten koncept připravovali zatím jenom v papírové podobě, protože jsme chudí architekti, tak jsme k sobě hledali partnera, který nám pomůže tenhle ten z našeho pohledu fantastický produkt dostat do české kotliny, což se nám v současné době daří. Vypadá to velmi nadějně, že se snažíme, nebo že se nám povede ten koncept uplatnit. Připravujeme první cohousing pro seniory, proto jsme na tomhletom veletrhu určenýho pro seniory. A ten cohousing, senior cohousing se nám asi podaří postavit v Hloubětíně, proto jsme tady, abychom ten cohousing představili a získali případně pro něj i první klienty. Jak vypadá konkrétně ten váš projekt sousedského bydlení? Takže náš konkrétní projekt, s kterým teď vycházíme na světlo světa, tak je v úplných začátcích, což znamená, neumím přesně říct dispozici, kolik bytových jednotek, nicméně bavíme se o zhruba 2x20 bytových jednotkách ve 2 hnízdech. Ta dispozice se dneska nějakým způsobem utřepává s ohledem na světové strany, tak abychom byli schopni do toho komplexu dostat co nejvíc sluníčka, abychom byli schopni tam zachovat zeleň, v který to je. Je to koncipovaný do sice městského prostředí, ale v zeleni, takže budeme moudřejší, mnohem moudřejší, budeme zhruba za 3 měsíce, kdybychom teoreticky už měli mít připravenou projektovou dokumentaci pro územní rozhodnutí. A v tomhletom stavu projektu už se můžeme bavit konkrétně o dispozicích, o uspořádání těch jednotlivých domů, ale všechno vychází z toho základního konceptu cohousingu, což znamená samostatné bytové jednotky pro důchodce, pro seniory, jsou to bezbariérové, zásadně bezbariérové jednotky v přízemí a v prvním patře s nějakým komunitním domem, který je středobodem toho konceptu a na něm je vlastně založený koncept cohousingu. David Tichý je jedním ze spolutvůrců projektu cohousingu v České republice. Davide, jaká je ta filozofie vlastně tohoto principu a systému bydlení? Já jsem teda obecně rád, že slovo cohousing v České republice už není úplně neznámý, i když možná v cílové skupině úplně známý není, to znamená pro ty lidi, kteří si myslíme, že by to bylo. Cohousing sám o sobě je v Evropě už poměrně známým bydlením a ta jeho filozofie spočívá v tom, že v zásadě chci bydlet velmi kvalitně a slovo domov, to opravdové bydlení, nikoli ubytování, jsem schopen realizovat jakoby v té plné škále. To znamená nejenom, že takzvaně mám to svoje soukromí, ale to, co je pro kvalitu bydlení a pro moji spokojenost v místě velmi důležitý, jsou i vztahy se sousedy. A právě tohle bydlení ve svém konceptu, ve svém prostorovém vlastně vyjádření, ve svém počtu, pro koho to je, ve funkcích, co všechno nabízí, jaký charakter bydlení, jak se v něm cítím, tak to všechno dohromady dává nějakou skupinu lidí, kteří o sobě mají vědět. Samozřejmě už je jenom na té skupině lidí, jestli se budou potkávat nějak pravidelně a využívat to víc, to společenství, nebo jestli budou víc využívat svoji soukromou jednotku. V tom je to ohromný rozdíl v tom, co jsme zažívali v tom společném před rokem 89. A v tom bych na to hodně rád upozornil, že to je opravdu naprosto pravý opak, který je založený právě na tom individuálním pojetí, ale tou nadstavbou, protože nejsme Robinsoni Crusoe na tom světě a potřebujeme nějakou blízkost, a zvlášť pro seniory, kteří často v pokročilém věku třeba mají problém s osamocením, tak naopak určitá míra sdílení prostoru, sdílení emocí, to, že v tom místě třeba se všemi se nemusím dohodnout, ale že tam najdu 1-2 lidi, kteří se mohou stát mými blízkými nebo přáteli, tak najednou v tom místě díky těmhle emocím mě to zakotvuje a dává mi primárně vyšší bezpečnost a vyšší kvalitu bydlení. Máme vypozorováno, že vlastně v zahraničí, pokud se seniori účastní takovéhoto bydlení, že se s nimi bavíme, tak oni mají tu výhodu, že výrazně déle třeba jsou nuceni potom vyhledat třeba lékařskou pomoc nebo nějakou domácí péči, protože vlastně ta komunita je takovým způsobem zbližuje, že si dokáže i vypomoc, že i zdravotní péče je potom něco, co najednou nepotřebují, že to tělo najednou na tu dobrou náladu v uvozovkách se adaptuje velmi dobře
A tak bychom byli rádi, kdyby i takovýhle druh bydlení v České republice vzniknul, a protože se teorií vlastně bydlení zabýváme i na fakultě architektury už velkou řádkou let, tak tohle je jeden vlastně z těch produktů, který bychom rádi v České republice spopularizovali, protože si myslíme, že pro mnoho lidí by to mohlo být něco, po čem vlastně podvědomě třeba prahnou a neznají ten koncept. Už jen cohousing není jenom o propojování ostrůvků těch trosečníků třeba seniorů, je to i o mladých rodinách. Jasně, primárně cohousing je multigenerační, vícegenerační bydlení, protože vlastně, když máte celou sociální škálu lidí, i věkovou, genderovou, tak to prostředí primárně může fungovat velmi dobře. Víme, jak u nás po roce 89 jsme se jako společnost museli emancipovat, a taková určitá skepse vůči něčemu společnému tady stále je zakotvená v nás všech. Ale zrovna u mladých lidí, proto vlastně nabízíme třeba i junior cohousing, kteří nemají takovou jako negativní zkušenost s tím, co se tady dělo předtím, tak vidíme, že by sami o to něco takového měli chuť vlastně něčím takovým bydlet. A samozřejmě seniori, kteří právě najednou řeší otázku bydlení, otázku, co, jak se budou cítit dál, jestli mají ještě nějaké svoje blízké, a ten syndrom vlastně toho osamocení, takové té paní, sama paní v noční košili, která už se ani nepřevlíká a jenom otvírá, popřípadě někomu, kdo je ochoten ještě třeba přinést oběd, tak ten tady v České republice samozřejmě existuje. Na druhou stranu sociální systém České republice není vůbec špatný, jo? Ale tohle je jeden z dalších střípků, který si myslíme, že je velmi důležitý, a i třeba pro sociální politiku, že najednou se dokáže nějaká část seniorů sama do určité míry dál postarat než ta ostatní část, tak si myslíme, že to je velký krok dopředu zase do toho střípku. Není to, nemůžeme si myslet, že to je něco, co spasí svět, to nejde nic překlápět do toho, že byt všechno je špatně a uděláme to teďka znova. Je to jeden z mnoha střípků, ale je velmi, myslíme si, dobře popsán, je velmi kvalitně vlastně viditelný i z příkladů zahraničí. To je naše výhoda, že můžeme i okoukávat, že to nemusíme leta prověřovat, která ta vyspělejší část Evropy musela projít tímhletím obdobím, tak my už můžeme něco vysledovávat, a my se právě snažíme hledat takové momenty, které jsou přenositelné do České republiky, protože samozřejmě spousta věcí přenositelných není. Tak to si myslíme, že vlastně proto vlastně vytváříme takové koncepty, které by zapadly vlastně do toho našeho prostředí a které by mnoha lidem vlastně pomohly v tom najít kvalitní bydlení. Jak je to s ekonomikou provozu nebo vlastnění těchto typů bytů? Protože to zkoušíme, jakým způsobem se tenhle ten koncept z našeho pohledu jedinečný uchytne na českém trhu, tak jsme se domluvili s naším partnerem společností Reko, že ten první koncept uděláme tak, že budeme jednotky prodávat, což znamená, ty bytové jednotky budou k prodeji. Dalších domech, který bychom chtěli po republice postavit, tak bychom se rádi dostali i do stavu, kdy ty jednotky budou nájemní, což znamená, lidi, seniori nebo jejich rodinní příslušníci budou moct formou nájmu bydlet v těchto domech, a proto, abychom mohli jít do nájmu, tak si nejdřív ten koncept musíme vyzkoušet, zdali vůbec pro českou komunitu, pro českou společnost bude fungovat. Rádi bychom se dostali ve formě nájmu tak, aby to bylo přijatelné pro většinu pobíratelů starobní penze, což znamená, aby průměrná výše starobní penze postačovala, dostačovala na to, aby klient mohl v tom našem komplexu bydlet, aby mohl užívat služby, elektřinu, vodu a tak dále, co jsou s bydlením spojený. Takže tolik asi k ekonomice. Kde mohou zájemci získat bližší informace? Takže bližší informace samozřejmě naleznou na webových stránkách, ty jsou asi jakoby nejpřístupnější. Je to www.cohousing-hloubětín.cz, to je adresa toho konceptu, který teď připravujeme. Jinak naše společnost JKA Cohousing má své vlastní webové stránky, na kterých je i tento projekt představen, a je to www.jka-cohousing.cz, s tím, že cohousing je psáno anglicky, tedy s C na začátku, cohousing. Děkuju za rozhovor. Nemáte zač, těším se na viděnou. Tak vážení diváci, možná právě tohle je vaše budoucnost, vaše budoucí sousedské bydlení.